To je fakt vtipný. A ty snad víš, kdo tam je? Já nevím, jak jste tam dlouho. Za chvíli spouští. Jo. Oni jak neví kam jdou. Jsou tam dva nebo jeden? Dva. Ty vole, ale Ale vy byste to nevymysleli. já jsem to vymyslel, Viktor Radlic. Já měl jsem povlečení na sobě. Jo. A tak tohle aspoň můžeš jakoby si splíst s trávou, že jo? Kde? Třeba Víš, že oni si spletli ten papír, to vypnutí. Karle! Můžeš to. OK, Bubu! ještě 10 vteřin, ne. Hej, umývárka růžový bod.